Dobrý večer. Moskáva. To je Charlotte, to je Ondřej, můj zeť. Ten s tím bolavým chrbátom. A vy budete asi ta, co roznáší nákupy rekonvalescentkám, bezmocným? Už ne. Musela jsem si jen odkrutit civilní trest. Trest? Za co? Veřejné pohoršování. Taká blbost. Ta fontána je přece verejná, ne? No tak prečo by jsme se mě nemohli s babami trochu okúpať? A dá se plávat v šatách? Asi nesmím toľko piť. Zase vedla. Nic si z toho nedělejte, Charlotko. Robí ty vlasy. Padají mi do očí. Lepší, ne? Mnohem lepší.